Lužické Sokolovně se sešli hosté důchodového věku společně s dětmi z Mikulčického pěveckého sboru, aby odstartovali nedělní odpoledne věnované právě seniorům. Malí zpěváčci si připravili energické pásmo, které potěšilo všechny přítomné. Dnešní akce se jmenuje Posezení s písničkou pro seniory a je to každoroční tradiční taková podzimní akce. Občerstvením s posezením a s programem pro naše důchodce. Jaký byl program? Tak my jsme nejdřív pozvali děti, byl to sboreček z Mikulčic s paní učitelkou Šimčíkovou, kteří nám moc pěkně zaspívali. A druhou částí pořadu byla beseda o sociálních službách a začínají nám teď vyhrávat muzikanti z Krušánek, kapela Starých časů, takže to určitě bude i potom nejenom s poslechem, ale i s tanečkem. No a děvčata z Black and White, souboru z Hodonína, oživí to odpoledne nějakým country tancem a slíbili, že i nás naučí nějaký tanec. Vy jste říkala, že je to tradiční akce, to znamená, je ten program každý rok stejný nebo ho měníte? Ne, v žádném případě nesmí být stejný, protože to určitě by jako bylo takové stereotypní. Naopak snažíme se, aby to bylo každý rok jako úplně třeba jiné, aby se měli pořád na co těšit naši seniori a aby to bylo vždycky nějak jinak zajímavé. Jak jste spokojená s účastí? Kolik seniorů se pravidelně účastní této akce? Pravidelně se účastní tak 60 až 80 seniorů a dneska mně přijde, že jich o něco méně, než bylo v loňském roce. Součástí programu byla také beseda nejen o obecních záležitostech, ale také o sociálních službách. Na otázky seniorů odpovídalo jak vedení obce, tak zástupci služeb z Hodonína. Poté se zábavy ujala kapela Starých časů a místní Sokolovnu tak zaplnila country hudba. Rovnou jo tady rovnou, rovnou jo tady rovnou, prostě tě pic a nehledej mě víc, to ti říkám rovnou. Zahajujeme rok josefovskou zábavou. A pak už to začne tím, že pokračujeme různé výstavy, třeba z květin, pak jedeme do divadla, pak jezdíme na výlety, pak zase to je na jaře, na podzim, do divadla. A letos jsme jako obměnili takový novinku, udělali, že jezdíme plavat do Pasohlávek, do akvapárku. Naši seniori, myslím, si nestěžují na nic takového, že by jsme se o ně nestarali. A když je zapotřebí, zase naši seniori pomůžou obci. Obec nám pomáhá tím, že nám dává dotaci a když bychom měli nějaký problém nebo něco, můžeme se na ně kdykoliv obrátit, oni nám pomůžou. My zase se jim snažíme odvděčit tím, že jak tady vidíte na stolech ty koláče, tak to naše seniorky napečou, když jsou hory, tak chodí do pokladny, snaží se na všechny akce jako nějak trochu přispět svou maličkostí. Momentálně se nacházíme na setkání seniorů, co soudíte o této akci? Nám se to líbí, protože to se pořádá jako každý rok, jako ke dnu seniorů, jako se nepořádá jako přímo v ten den, ale třeba zopožděně, jak je to dneska. Líbí se nám to, sejdeme se tady, vždycky si ty seniori mezi sebou povykládají, zatančí, je to tady příjemné, bych řekla. Jak je vidno, o důchodce v Lužicích je dobře postaráno. O jejich nabitý kulturní kalendář se po celý rok stará klub seniorů a vedení obce péči završuje pravidelným posezením u písničky. Zde si mohou hosté nejen posedět, ale také probrat vše zásadní. Pořadatelé program každoročně obměňují, ale letos tak seniory čekalo překvapení v podobě výuky country tanců. Toho se zhostili děvčata ze souboru Black and White. Tancujeme za pravý hlasa.
líbí se mi to moc, co mě všechno bavilo, bavilo mě všechno. Podali se informace o sociálních službách, potom se zase se nám líbil ten black and white, úžasně, a hned první byly ty děti z té mateřské, nebo ze školy, jak tady hráli a zpívali, byla to legrace velká a to. No a všechno se nám líbí, pěkně to připravili, moc jim všem děkujeme za to, protože opravdu služby byly tady úplně na vrcholové úrovni. No a teď jsme si zatančili, jako tak, že všechno v pořádku, ještě budeme tančit. Byl to fakt hezké odpoledne, hezký večer a děkujeme všem, kdo se za to zasloužil. No já si myslím, že to tady vynikající dneska, no tak já jsem teď tady trsal nedávno, tak je to tak asi 5 minut, tak jsou úplně z toho vydýchaný a žena se někde ztratila, ani nevím kde. A naučil jste se něco nového při tom tancování? No, nového ani ne, protože v mých letech už jsem všechno znám, že? Ale jinak se mi to líbí, no. Akorát, že jsem tam byl úplně sám jako chlap. Chodíme sem každý rok, vždycky je nějaké nové překvapení, milé, takže se nám to tu líbí. I když ta návštěvnost je čím dál menší, slabá, že ty lidé přeci stárnou a ta účast upadá. Je to škoda. A co vás dneska nejvíc oslovilo z programu? No, mně se ohromně líbily ten black and white, ty děvčata, tanečnice teda, a ty malé dětičky, to bylo teda krásné. Vzpomínáme vždycky na své mladá léta, no, když jsme bývali mladí, toto za nás nebylo taková zábava, je to moc krásné, když mládí se tak baví. No je to perfektní, nádherné, to je super, vystoupili ti mladí děti, tancování, všechno, ty děti tam zpívají, nádherné prostě, lepší jak loni. Všechna čest, obci a starostově, všechny, co to starají. Mají nás v rádi důchodců, fakt.